V jednom z předchozích videí jsem vám ukazoval pana Štěpíčku, člověka, který už od narození žije v Rumunsku v jedné z českých vesnic v oblasti Banátu. No a samozřejmě mě zajímalo, jestli se víc cítí být Čechem nebo Rumunem. Poslechněte si, co mi řekl, věřím, že vás to pobaví. Jako Čech, protože stala se nějaká, byla tady autobus Brna. A já jsem měl pro auto, synové mi koupili v Čechách. Když přijede na silnici, tak ten vedoucí říkal, máme tady Češi a mimo Čechu, co je plný autobus, máme jednoho Rumuna. A já jsem vystal a začal jsem jako říkat, jak já zasranci Rumuni mi říkají Čech a vy mi řeknete, že jsem Rumun. On se chudák zakoktal, že jakože žiju v Rumunsku a zapomněl i, co má říkat pak. Jo, víte, já Čech, když jsme se narodili Češi a Češi umřem.